Ahoj, já vás tady vítám u dalšího dílu. A toto je díl už asi 5. nebo nevím kolikátý. Z naší verze trošku jsem těžil, jak můžete vidět. Tady je další lapis. Tak ten vytěžím. Jinak, proč jsem si to zase natěžil nastavil bez křížku? To kvůli tomu, že mě málem zabili. Našel jsem spawner a žádná truhla. Proto jsem si to nastavil, protože mě málem zabili. A s tímhle se líp bojuje. To je tak divné slovo. Bobo. To je divné slovo bobo. Bobuje. Bobuje. Jinak, psali jste mi, že já tu lávu mám nějak využít. Já nevím jak. Takže napište. Nebo já si myslím, že by se teda láva dal nějak využít. Stejně já ji stavím. Protože jako tohle, abych se zabil, to fakt nikdo nechce. Nebo já aspoň to nechci. No, yes, redstone. No, to jsem si mohl myslet. Nemůžu vytěžit. K tomu, že jen se železný krumpálek. Kamínže, já ho nemám. Oh yeah, ale mám dost železa. Jinak jsem to těžil v oscreenu. To jsem sice nejnatáčel, no tak ale co. Jsem se bál, kdybyste mi říkal, že já jsem lama, že byste psali. No, třeba tady. Dáme si železný pickaxe. Kde ho máme? Tu. Máme železný pickaxe. Vytěžíme si redstone. Jsem slepej. Kde by mohly být diamanty? Mě se nějak nechci brát. Hmm. 11. Chci jít na povrch. Třeba, no to mi nevystačí rozhodně. Bych mohl jít fakt na povrch. Tady pořád. Něco zkusím. Aj.
nic.